vás vítám u dnešního videa. Dnešní video bude speciál. Ukážeme si, jak si nainstalovat TeamSpeak 3 zvuk vysílaček, takže základní bude stáhnout si vysílačky na uložtu, nebo prostě nějaké zvuky, jaké budete chtít. Zvuky se nám stáhnou v RARu, takže se podíváme do RARu. Máme tam dva soubory, mic off a mic on. Tyto dva soubory skopírujeme do složky, kde máte TeamSpeak 3 nainstalovaný a teda cesta bude, já už to tady mám připravené, ale to je jedno. Takže program Files x86, rozklikneme tady TeamSpeak 3 klient, dáme sound, dáme default a tady do tady této složky default přesuneme tady tyto dva soubory, jakože takto. Přesunu to nahradit, pokračujeme. Takže teď se nám to tam přesouvá, ano, tak máme to tam. Takže teďka máme tam daný tady ty dva soubory. A dalším musíme jít na TeamSpeak 3, dáme nastavení, dáme volby, já to mám v češtině, jakože setting tam a toto. Dáme zvuk. A tady musíte mít tyto dvě zaškrkle, tyto dvě. Dáme Apple OK a takže teďka tu už máme na TeamSpeaku, zapneme si mikrofon a slyšíme, že prostě domluvíme a pípá nám tak vysílačka. Ahoj kluci. A slyšíme, že to jde i u ostatních. Takže tímto bych ukončil tady ten videonávod, loučím se s váma a celý Dupe tým. Ahoj.